Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Darkest Dungeon. Jsem dal na odstresování Darlonovnu, Norta a Werewolfa, takže ta parta se odstresovává. Stálo to teda těžký prachy, zbylo mi jenom tady 4800, což je docela dost špatný na to, jak jsem minule měl dost peněz. Ale to je způsobený tím, že jsme poslali plamínka na koho jsme poslali? To já už nevím, Laru jsme poslali na do sanatoria. Tak, no a teďka budeme muset pokračovat. Já jsem získal nějaký předmět, co jsem to získal. Tady robustní holenice jen střelkyně zkuší, no tak to je nám 26-2 unik. Prsten vraha. Ale tohle necháme to bejt. Jdeme dál. Tak, koho tady máme? Máme pahorkatinu, králičí noru a zátoku. Fobie z pahorkatiny, takže na pahorkatinu nemůžeme, protože taktika bereme sebou. Nevím, jestli Laru vezmu, asi ne. Zatím to vypadá, že jenom na pahorkatinu nesmíme. Průzkumník z trosek, ale můžeme na trosky. Kde jsou trosky? Tady, ale tam je moc silná ta. To se mi nechce. Godrika, že bychom vzali. Godrik dlouho nebyl. Nikde, má málo zdraví. Já potřebuji partu s hodně zdravím, abychom... A ty máš ještě míň, no. Jenže plamínek je dobrý, zase víš co. To je ten problém. Plamínek je dobrý v tomhle ohledu. A on může vyléčit ještě, takže... Vezmeme Briuse asi. Co říkáš? Dobrá, ještě jednou to zvládnu. Senžine, hele, ty nikam nejdeš, ty se uklidni. Senžine... Ty zůstáváš doma. Možná, uvidíme. Strážce teda jde. Že jo? Ty jsi na první, druhý, jasně. Plamínek musí na druhou. Ne, ústup do stínu. Co to je? Kontaktní, sám hrdina, plus 20% únik, ochromení za... To je spíš nějaký buff asi. Otrávené šipky, on musí být na třetí pozici. To bývá tak debilně rozhozený ty vlastnosti, já musím něco koupit normálně, já musím vylepšit ty vlastnosti. Ale na to teďka nemáme, takže musíme ho dát na třetí pozici. Plamínka na třetí. Taktik může jít na druhou. A na čtvrtou dáme Briuse. Briuse lepší na třetí. A na čtvrtý on nemůže útočit, to by bylo hodně na prd. Sakryš. Koho můžu dát na čtvrtou? Laru akorát. No, Lara taky moc ne. Godrika můžu dát. Tak vezmem Godrika. No, problém je ale, že Godrik se nevyléčí. A plamínka potřebujeme vzít. Potřebujeme vzít plamínka, kvůli tomu, aby dosáhl úrovni. Ale jak to zkusíme takhle, no, když tak zdrhneme, no, ale hodilo by se mi trochu volna. Hele, Senjine, zase jako nemáš tolik stresu, jo, abych za tebe platil tisícovku. To jako zase jako nepotřebujeme úplně. Tak, a 8. Pochodí ještě jedno jídlo, tak dobrý. Já jsem šel do králičí nory. Počkej. Ty vole, vybral jsem vůbec tu správnou výpravu, kterou jsem chtěl vybrat? Vybojuj 100% bitev v místnostech, tak to je krásný. Olala. Past, toto začíná. Plamínek, za dva hnedka krvácí. Do ty vole. Ne, plamínku. To asi budeme zdrhat z téhle místnosti hnedka. Ty jo, teď už je mrtvej za chvilku. No, jsou tyhle si parchanti velcí.
No a teďka už nekrvácí. Otrávenou šipku pod poškozením. Ale... Ne. On se netrefí ještě. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Za 9 taktik. Útok psa. To 7. Krvácení. Za 12. Ten má strašně život. 35 života. A všichni utíkli. Tak to je luxusní. To je nice. Vedle. A za 4. A zase krvácí. Já jsem si měl zjít někoho, kdo... Ne, oni všichni krvácej. Ne. Oh, fuj. Oh, nice. Všichni unikli. Super. Ty kolik můžeš udělat? 5 až 11. Ty bláho, to je má. Tohle kuchnem. Tohle kuchni už. Za 17, proč to? Proč? Za 6. Dělá tohle to. Označení cíle, no, ale to tady nemáme nikoho, kdo by... Ne, vlastně tenhle ten, 60% poškození s označení, tak... Označíme tohodle, tak, a příště na něj zautočí, snad. Kuchni ho. Ne, vedle, proč? Ah! Fuj. Vedle. Ne! Kritický zásah za 8. No, proto plamínku. Ne, on nemůže vlastně. Počkej, můžeš pistolí. Tak. Za 11, nice. A pejsku, ty máš plus za 9, tak. Fuj. To je ale hnus tohle. Tohle z toho připuští... Dobrý, no. A, jídlo bysta. Tohle bude blbý, tohle nedokončíme, protože nemáme healera, ještě jsme bez Darlonovny, ale tak jakože Darlonovna bohužel taky, oni jsou odolní asi proti sní, nejsou moc odolní, ale léčení, vyléčení, sám hrdina, můžeš si vyléčit, tak se vyléč. Výborně. Počkej, jak to, že ho to nevyléčilo? The fuck? Nice. Snížení stresu. Zabij toho posledního. Tak. Kuchni tohodle. Výborně. A stihne útočit. Za 1. To je v pohodě. Omráčení. To nás... Označen. To nám nějak nevadí. Jo, aha, počkej. Jo, ježišmarja, on neléčí. To není vyléčení jako 5 zdraví, ale to je, jo, už to chápu. Kritický zásah za 2. Destroy them all. Počkej, když jsme destroynuli all. Hele, předmět. No. To nevím, jestli promise is success. Protože jsme docela na tom bledě. Koukám po pastech, jestli tady nejsou někde. Pytel je prázdný. Jdu dál, pojď dál, hele, pojď dál. Jdeme dál. Jdeme sem. Já nechci moc, ne. To by mohlo být v pohodě, hele, to by mohlo být v pohodě. Jo, plavínku, super. Nice. Pejsku, výborně, super, fuj. Tohle je fakt jako nebezpečná výprava, protože jakmile se něco pokazí, jestli narazíme zase na ty lidi, tak jsme docela v háji. Tak jsme fakt v háji, jestli ještě narazíme na ty
na ty lidi. Protože ty nám dávají zabrat těžce. Průzkum. Teoreticky bych to mohl takhle obejít a tady se vyhnout té bitvě. Hlad. Jasně. Ne. To si můžeme dovolit, protože jsme našli další. Tak to vem. No, super. Super. Now it must be carried home. Ah! Oni jsou v blízkosti. Parchati. Plavíku. 15 zdraví. Tohle, jakýho parchanta musíme seknutí za staré body krvácení, bubny, omráčení, apokalypsy, to je stres. Tohle potřebujeme sejmout dřív, protože ten dává krvácení. Tak. Ty bys ho mohl sejmout. No, 3 až 5, toho nesejmeš. Tak, toho sejmeš, dobře. Kdo má 21? Hele, tak ho označ. Označen. Za 8. Výborně! Plamínku! Super Godric! Plamínku! Za 2. Odolnost, omráčení. Krvácí ta mrtvola tady. Naváděná střela, mod poškození. Sám hrdina plus 12 poškození. Jo, takže mám to dělá jako menší damage, ale buffne to hrdinu ještě na příště. To je spíš tak jako na doražení někoho, to je docela dobrý. Za 13, no tak to označení bylo k ničemu nakonec. Taktiku... Ne, on má nemoc, zdrcující nemoc. Co si chytil taktiku, pro boha? Označen, postih. Pejsku? Myslíš, že jsi schopný ho nějak... Aspoň na půlku? Krvácení? Se vyléčí. Dobrý. Musím, nemohl nic dělat. Kritický zásah. A pejsek ho dorazí. Yes. 26 na ochorovací dovednost, to je super. R. 4. Léčení sněti a otrav toxinů a nefrit, hele, může... Výprava dokončena! No tak to je nice! Počkej, ale ještě budeme pokračovat, teda. Co je tohle? Provizorní jídelní stůl, hele, tak to vezmeme. Všechno už bylo sněděno. Parchanti snědli všechno. můžeme to někomu tady... Ale to je jedno, to tady nikomu dávat teďka nebudeme ty věci. To je asi zbytečný. Tady je past. A to je jedno, to nás teďka netrápí, ty pasti už víceméně. Ne? Jídelní vůz. Aha. To z toho budou nějaký penízky. Tady bude past, to je tady. Past. Počkej, když jsem na to... No to asi nejde nějak jako asi odstranit tu past. Všechno teče červeně. OK. Wow. Taký portál tady. Jaj. No dobře, tak... A jsem jim to mohl nechat, ať nežerou. By bylo víc peněz. Ne, on získá vlastnost. Tak hele, to je dobrý, tady už dál nepůjdeme, protože tam jsou pasti. Tak, dobrý. Fajn, výprava dokončena, super. Kolik jsme získali peněz? Získali jsme nějaký peníze? Ale získali jsme dost peněz, 5000, to je slušný.
No, ale těch ceností byl málo. Dobře. Okej. Zkušenosti, taktik jede. Plamínek dosáhl druhý úrovně, Godric je skoro u druhý, strážce dosáhl první a jde nahoru. Co se dostal za vyrovnanost, 15% odolnost vůči přesunutí, což je super a důležitý, protože on může jenom na první a druhý pozici útočit. Trápení, 30% navyšování stresu, taktiku, ty půjdeš zase do sanatoria, a to bude drahý, ach jo, já už to vidím, zabiják zvířat. Jo, super plamínek. To je super. Ty vole, taktik takovou vlastnost dostane, no to bych se z toho picnul teda. Dobrý. Takže krčma. Nord se po pár partičkách hazardních her zbavuje 69 jednotek stresu. Werewolf se po noci strávené ve městě zbavuje 56. Opatství. Darona přichází kvůli návalu citů a štědře náladě. 1000 zlaťáků. To není možný tohle už. Ach jo. Hele, taktiku. Kde to bylo? Počkej. To byl taktik, ne? 10% šance na průzkum zátoka, drsné, jo, on má nemoci, aha, to jsou nemoci, počkej, co je zdrcující nemoc, minus 50% odolnosti vůči nemoci, aha, to je nemoc, která vás udělá náchylnější k dalším nemocem, tak to je fajn, hele, taktiku, tak ty jdeš teda hezky do nemocnice. Snad se ti odstraní ta druhá. Dobrý, hele, budeme někoho odstresovávat? Nebudeme nikoho odstresovávat, protože nikdo nepotřebuje odstresovávat. Peníze nějaký máme. Máme teda dost tady erbů a dokumentů, tak nějak vykoumáme, jak to vyměnit. Teďka já nikoho nepotřebuju, máme to plný, já bych hleda možná někoho vyhodil, ale úplně nevím koho. Jestli právě Jirku, ne že bych jako vyhodil to jméno, tak bychom jméno zase přesunuli jakožo na tu novou postavu, ale ta vetešnice, já nevím, no, ona má blbý vlastnosti, to jsem nějak nevychytal, když jsem ji nabíral, takže to je škoda, no. Bychom, protože jediná útočná je tahle, to je dost špatná, a pak posilňující výpary, léčení o jeden, to je fakt jako, nevím, tohle o tři únik a braně, to akorát pak zraňuje ještě navíc jinou postavu a má jenom 17 zdraví. Takže Jirko, hele, zbavíme se ve tešnice asi a místo toho najmeme někoho jiného. Ale na to se asi podíváme příště, já už dneska teda mám až toho všeho nahrávání, takže už na to nějak nemám hlavu, už se mi do toho moc nechce, koukám, druhá úroveň, taktik Lara Darlonovna, plamínek, potřebujeme ještě Werewolfa strážce dostat na takovou nějakou druhou úroveň, to jsou takový ty čelní borci, kteří to tam řežou. Vypadá to, že teda North a Godric se dostávají hodně nahoru, tak ty by mohli jít příští epizodu někam zase a mohl by je doprovodí taktik možná, ne, doprovodí je Senjin, ten taky potřebuje na druhou, to je super, a ještě někoho přibereme, možná někoho novýho, uvidíme, koho nabereme příště. Každopádně, jo, máme tyho spousta nových předmětů, tohle to určitě si dáme, to je super. Tohle to je jaký pouze z růda, aha, tak nic. A tohle to je super. Takže jo, tak to určitě příště rozdáme, něco prodáme a uvidíme. Tak já vám zatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle něco kratší video z Darkest Dungeonu, než jak jsme zvyklí, ale bude zase další, takže stačí vydržet a uvidíte, co se bude dít dál s vašimi hrdiny. Tak já vám ještě jednou děkuji a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau, pro tohle jsem byl stvořen, to víš, Werewolfe? No, uvidíme. We'll be right back.
We'll be right back.